Čapek napsal: Sobotka město básníků, ševců a kantorů. Jedním z největších českých básníků moderní doby byl sobotecký rodák Fráňa Šrámek. Narodil se v domě na náměstí před 125 lety a do Sobotky se vracel nejen ke své mamince, ale i do krajiny, která se stala motivem pro mnohá jeho díla. Pravidelně se zúčastňoval sjezdu přátel a rodáků města. V roce 1937 na konci srpna se zde konalo už 6. takové setkání. Přestože Sobotka byla tiché, provincionální městečko, děla se zde řada veřejných a kulturních aktivit, které pronikly daleko za okruh města. Od roku 1921 se Šrámek stává režisérem soboteckých divadelníků, Sdružení studujících soboteckých. Podívejme se na život v Sobotce v létě 1937 očima kamery bratrů, lékařů Josefa a Miroslava Boudyšových. Ulice od nádraží. Před panoramou kostela pobíhá syn Václava Špály Jan se svým bratrancem Vladimírem Boudyšem. Dřevěný dům rámuje vstup na náměstí. Před lékárnou se zastavili paní učitelka Mačenková, lékárník Macoun, stavitel Hortlík a ředitel spořitelny pan Pelda. Hodinář a fotograf pan Mencel na lovu svých fotografií. Paní učitelka odešla a zůstali muži. Městečko se na sjezd svých ctitelů řádně připravilo, je čisté a slavnostní. Většina rodáků a přátel přijíždí do Sobotky vlakem, kterému místní říkají Čouda. Je sobota 28. srpna, slavnosti začínají a čím jiným, než zahájením výstavy obrazů velkého přítele města, malíře Václava Špály. Výstavu uvedl docent František Kovárna, profesor estetiky na Karlově univerzitě, kterého vidíme na snímku s Václavem Špálou. Na malé procházce za město se setkali paní Miloslava Hrdličková Šrámková, manžel Fráňa a jeho nejmilejší přátelé, ministerský úředník František Žovka a Václav Špála. Programu uvítacího večera byl komorní koncert Ondříčkova kvarteta. Spolu s učitelem a hudebníkem Františkem Stuchlíkem vidíme jeho členy Richarda Ziku, soboteckého rodáka Jaroslava Pekelského, Vincence Zahradníka a Bedřicha Jaroše. Koncert se konal v Městském divadle a zazněla díla Ferstrova a Dvořákova. Krajina lavičky. Ta byla námětem první tištěné básně Václava Šolce. Fráňa Šrámek soboteckou krajinu miloval a rád do ní zavítal i se svými přáteli, ochotnickými herci, profesory Ladislavem Machem a Františkem Duchoněm. Připomněli si své výlety po zdejší krajině na Trosky, na Mužský, do Pleskot. V archivní knize soboteckých divadelníků je zápis a fotografie z recitace Šrámkovy básnické skladby Sobotecký hřbitov, kterou pod vedením Františka Stuchlíka provedl mnohohlavý sbor Sdružení soboteckých studujících. Také film nám tuto událost dokumentuje.
Neděle 29. srpna. Po slavnostním mši v obnoveném kostele svaté Maří Magdaleny je opět čas na výlety a procházky. Znovu se setkávají Špála a manželé Šrámkovi. Večer byla v Městském divadle provedena hra Fráni Šrámka Měsíc nad řekou, což potvrzuje i zápis v archivní knize soboteckých divadelníků. Režie inscenace mistr Fráňa Šrámek. Pondělí 30. srpna závěrečný den sjezdu. Na programu jsou setkání s přáteli a výlety. Šrámek se sešel se svými amatérskými herci Josefem Baudyšem a Václavem Hejnem. Kameru později převzal Josef a tak povídání pokračuje s Miroslavem. Baudyšovi jako lékaři vlastnili automobil a malá Tatřička vyvezla všechny do krásné sobotecké krajiny s výhledem na Trosky. Jsou zde oba bratři a také jejich otec Josef Baudyš, ředitel měšťanské školy. To jsou poslední záběry Fráni Šrámka v Sobotce. Druhý den už jej odváží sobotecký čouda do Prahy. Fráňa Šrámek se do Sobotky vrací ještě jednou v roce 1938 a pak až v roce 1952, kdy jeho ostatky spočinuly na hřbitově, který svou velkou básní tak oslavil. I když dnes odejdu, opět se vrátím. Všechny vás znovu obejít musím. A všichni už jaksi patříme k tomu. Neb tímto krajem, jenž přes zítku nahlíží, všichni jsme stejně poznamenáni. Všechny nás svázal v jedinou kytku, jíž zpívaje trhal po lesích v úkol, po mezích, v lukách i v zahrádkách městečka dole. Všichni jsme na jednu ladění píseň, jak slíchanou od téže chůvy. A rci mi pak mrtvý, kde počíná, kde přestává živý. Nemáme konce. A jediný jsme jen melodický hlas, jenž zpívá nás každého chvilku po sloce sloku.